já Jo, a už to všichni jdou na záchod hnedka. No to by nemělo. Tak si já měla v mikrofony? Jo, měla. Víš, že jsme všichni před váma. Ano, můžeš se tam jít podívat. Nejdíme třeba, úplně nejvíc, ale víš co. No tak jako netočí. Ale normálně kouří a jako prostě tam taky občas nás. Čau. Že tohle už je ta vyhlídka? Nebo ještě vejš? Ještě vejš. Ještě hvězdičkovou dostavu. Jdeme, něco vidím, není to vyhlídka. Jo, podle mě jo. Detailní záběr na Otóna. Prvně si cenzuje a policie. A no od středy tam už nikdo bude, jak by se ti to hodilo, jak tam dovezí pátí. Třeba nábody od chvíle 24, 33. No je to ta středa před začátkem táboru. Protože já se domů vracím až 19. Jo. Tačko, nepamatuješ si, kdy začíná tábor? Já nevím, co udělal s tím synem, jeli jsme o takový rovný cestě, jel traktor z pole a on se urvala šlapka, když ho Co tam dokopala v ty krabici, ne? chodila. A on se pak vohnul. Ale víš, co to skýzlo třeba děláš, jak bude třeba takhle tu čumí. Bude čumí, proti zdi. Pak jí najednou něco cvakne v hlavě, rozeběhne se plnou silou proti tí zdi. Narazí do tí zdě držkou, pak se odletá do toho hodinu proti tí. Aha. Jak to bylo v Jouře? Tmavý. Ale to zajímavý, jo.
Ne, akorát má jak vůbec chtěl tu rychlejt tam. Trvaj zase poslední. Klára tam je. Tamhle z těch prostorů. Ty vole, že jsem zase tuto vyšláp jediný hovno v celém Děčíně, ty vole. Jak je tak dobrým zvykem. Tam si pan tady to. Nalíčených jako pobíjající s svým brnění a dřevěným mečem po lese. Díky za portrét.